Ta soutěž má za úkol podněcovat zájem a oceňovat zájem občanů zvelebovat si své okolí, ať jsou to předzahrádky, balkóny nebo parapety na oknech. Pokud to vyzdobí květinově, přihlásí se do soutěže, jsou vyhodnocovaní a dneska jsme slavnostně předávali ceny těm nejhezčím výtvorům. Hodnotilo se především harmonické uspořádání barev, kompozice, respektování nároků rostlin na místo výsadby, úroveň údržby a také zdravotní stav rostlin. Dalším důležitým hodnotícím kritériem byla i viditelnost výsadby a výzdoby ze veřejných komunikací a její přínos pro ostatní obyvatele. Pilná práce je ve městě Zlíně opravdu vidět. Neodpustím si poznámku, že i my se snažíme v posledních 4 letech dávat stále více a více finančních prostředků, konkrétně na květinovou výzdobu ve městě. Zakládáme nové záhony, cibuloviny kvetoucí a podobně. Čili ruku v ruce s tím zájmem těch občanů zvelebovat si květinama, zkrášlovat si okolí, bezprostřední okolí svých domů, tak město se snaží zase těmi květinami ozdobit a zpříjemnit ten veřejný prostor. Letošní ročník soutěže byl o něco slavnostnější než ty v předešlých letech. A to hned ze 2 důvodů. Prvním důvodem je 25. výročí od založení odboru městské zeleně a druhým je výročí 100 let od založení republiky. K těmto výročím byl u vyhlašování vytvořen doprovodný program v podobě malby v písku a vystoupení saxofonového dua.